Ahoj, děti. Nazdar, děti. Jak se máte? Je, to jsem moc ráda, že se tam máte dobře. Hele, Edo, ty se někam stěhuješ? Že máš zbaleno jak na měsíc? No, taky že jo. Hurá, hurá! Já budu mít konečně pokojík sama pro sebe. Já vím, že jsi s tím vyhrožoval. Ale že to doopravdy splníš, to jsem teda vůbec nečekala. Jupí, jupí! Segra, klídek, to se ještě načekáš, než tě opustím. To možná dřív půjdeš do důchodu. Ty jsi, bracha, ale praštěnej. Jo, já už jsem se těšila. No, a ty jsi zapomněla, co je dneska za den? Čtvrtek. Jsem ráda, segra, že aspoň víš, jak se dnešní den jmenuje. Ale zkus přemýšlet, kam dneska letíme. Letíme. Čáry máry, ententiky, poletíme do Afriky. OK, ty si klidně leť do Afriky, ale já letím za A, B, S, C, jdou do vesmíru. Já jsem Čunča, to už je dneska? Tak na mě počkej, já se běžím zbalit. Ale prosím tě, nepřeháněj to, víš přece, že je v raketě málo místa. Max, jednu malou tašku, takže ten lodní kufr zase schovej. A protože je to velký výlet, tak s námi poletí i paní učitelky. Adélka, Janička, Danuška, Zdenička, Dáša a Evička. Jste všichni připraveni a pohodlně usazeni? Máte zaplé pásy? Tak odlétáme. Ahoj děti, já jsem ředitel Zeměkoule. Vítám vás u nás ve vesmíru. Je to tu krásné, zajímavé, ale i magické a tajuplné místo. Ale víc vám poví naše mimozemšťanky Adofélka a Janufinka. Zmačil jsem kometu, oblohou letěla, měl jsem jí zaspívat, ona mi zmizela. Zmizela jako lánkula za vremnícu. Počít mi splilo jen pár žlutých penízků. Penízky ukryl jsem do hlíny pod duben. A příště přiletí, my už to nebudem. My už tu nebudem, ach mý to ani vás. Zmačil jsem kometu, chtěl jsem jí zaspívat o vodě. O hrávě, o lese. O smrti, se kterou zířit nejde se. O lásce, o zradě, o světě. A o všechno jde, co vyšili na téhle planetě. Milé dětičky, a my vám teď tady s Janičkou povíme něco o vesmíru. Víte, děti, vůbec, co to takový vesmír je? No, jestli ne. Vůbec nic se neděje. Stačí teďko jenom chvilku poslouchat. Uh-huh. Takže, děti, jak vlastně vznikl vesmír? To bylo tak. Raný vesmír byl velmi horký a vůbec nic v něm neexistovalo. Nic toho, co známe dodnes. Postupně však díky obrovské síle a energii se zažehla jiskra, která sílila a sílila a došlo k velkému třesku, který si můžeme představit jako obrovský výbuch. Takhle. A po tomto výbuchu, kdy se zase všechno začalo ochlazovat, začal vznikat vesmír, jaký známe dnes. Planety, hvězdy a nebo třeba galaxie. Ale to bylo velmi, velmi, velmi dávno, před 14 miliardami let. A co to tady ten vesmír je? Děti, je to veškerý prostor mimo naši planetu Zemi, který obsahuje právě hvězdy, planety, mezihvězdní prostor, meteoroidy, komety a nebo třeba galaxie. Tak. Naše sluneční soustava je součástí galaxie, která se nazývá Mléčná dráha. A vypadá takhle. Mm-hmm. Naší sluneční soustavu tvoří Slunce, 8 planet, měsíce těchto planet, trpasličí planety a další věci. Mm-hmm. Tak, děti, a tohle je Slunce. Slunce je takovým centrem naší sluneční soustavy a taky naše nejbližší hvězda.
Je to obrovská, ale obrovská žhavá koule, která nám dává světlo a teplo a bez slunečního záření by život na Zemi vůbec neexistoval. Tak. A tohle jsou, děti, planety. Mm-hmm. Všechny tyto planety obíhají okolo Slunce. A to různou rychlostí. Mm-hmm. Například naše planeta Země oběhne Slunce za jeden rok. A jakže se všechny ty ostatní planety jmenujou? Víte to? Co vy, včelky, sluníčka, možná i berušky? Nepamatujete si název nějaký planety? Ty, Janí, já už je slyším. No jo, už to tam volají. No jo. A pro ty, co to neví, nebo to ještě nikdy neslyšeli, to zopakujeme, nebo se to naučíme. Tak, děti. Budeš ji, Janí, ukazovat? Budu. Tak jo, tak si je budem povídat. Takže je to Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Výborně. Tak to nám šlo, co? Krásně. Teď si děti o těch planetách něco málo povíme. Tak, dětičky, tohleto je první planeta od Slunce. A ta planeta se jmenuje Merkur. Je nejteplejší planetou naší sluneční soustavy, jak už jsme si řekli, protože je nejblíž Slunci, že jo? Tak. Je to horká kamenná koule, na který vůbec není vzduch, a na jeho povrchu jsou takovéhle krátery. Ono je to krásně vidět. Tak. Druhou planetou od Slunce je planeta Venuše. Je skoro stejně veliká jako naše planeta Země. Na Venuši je spoustu sopek. A taky tak trochu jako taková sopka vypadá. Ale to si za chvilku ukážete s paní učitelkou Evičkou a Dášenkou. Mm-hmm. Tak a když se na ní podíváme zblízka, tak se můžeme podívat, jak je krásně barevná. A my ji, děti, na obloze totiž můžeme i vidět. Mm-hmm. Máš pravdu, Jani. No. A jestli pak víte kdy? Já nevím, řekneme jim řekneme, to. Řekneme. Tak jo. A to buď při východu nebo západu Slunce. Mm. A Jani, povíš jim taky, jak se té planetě Venuši u nás říká? No, povím, protože to určitě budou vědět. Já si myslím, že už to slyšeli v nějaký pohádce, vy? Ano. Mm. Děti, tady ty planetě říkáme Večernice anebo Jitřenka. Přesně tak. Tak, děti, a tohle to všichni už určitě poznáte, co to je. Víte to? Víte, protože jsme si to všichni říkali. Včelky, sluníčko a berušky to určitě už musí vidět. A oni to určitě křičí. A naše kikina, ta už to musí vidět taky, protože už i loni byla u berušek, teda u krtečku. No, u berušek bude taky příští rok. To víš, kiki. No, takže tohle to je, děti, planeta Země. A tu znáte, že jo? Mm-hmm. A je to naše planeta Země. Na téhleté planetě my všichni tady spolu žijeme. A je to jediná planeta ve vesmíru, na které se dá žít, protože se tady dá dýchat. To všichni víte, už jsme si zkoušeli, jak se dýchá, že jo, na co máme plíce a tak dále, když jsme si říkali o lidském těle. Ale o té planetě Zemi vám za chvilku poví víc naše ponželka Danuška se Zdeničkou. Tak. A děti, jestli pak víte, co obíhá takhle kolem dokola ty naší planety Zemi? Je to takový kamenný. Je to měsíc, děti. A vy ho určitě znáte. Stačí, když se v noci podíváte na oblohu. Nesmí teda být moc mráčky. Přesně tak, jinak ho neuvidíte. Někdy je malinký, někdy je veliký. Podle toho, jak blízko ty Země zrovna je. Tak. Na měsíci už děti dokonce přistálo i několik lodí. Oh. Ale nejen tak. Je leda jakých lodí. Neměla plachty, neplavila se po lodi. Protože to je loď kosmická. Tak. Správně. A představte si, že ten měsíc, děti, už navštívilo dokonce i 12 lidí. Těm lidem se říká astronauti, nebo taky kosmonauti. A musí mít takovýhle speciální oblek, protože jinak by tam ve vesmíru nemohli dýchat a nepřežili by to. Správně. Tak. Další planetou od Slunce, už čtvrtou, je Mars. A jeho povrch, jak vidíte, tak je červený. Na Marsu, představte si, děti, že jsou i hory. A dokonce Jani a děti, představte si, že je tam i zmrzlá voda. Protože se říká, že dřív na Marsu byl obrovský oceán. Bohužel už není. A není tam ani vzduch, takže se tam taky nedá žít. Ještě, že máme tu naši Zemi. No, buďme rádi a nikam nelítejme. Maximálně na ten měsíc. Maximálně, až to půjde, viď? To bude super. Tak, a další planetu, dětičky, kterou vám ukážeme, je planeta Jupiter. Patří mezi
takzvané plynné planety. Hmm. A je to největší planeta naší sluneční soustavy. Teda. Na Jupiteru je teď ale strašná zima. Hmm. Je tam prý až kolem -150 stupňů Celsia. Teda brjani. To, brr. By jsme byli jak kameny taky za chvilku. To víš, úplný ledový. Jo, jo. Tak. A děti, já si myslím, že spousta z vás pozná tuhletu planetu, protože vždycky jste nám říkali, že je ta planeta, co má prstýnek. Hm? Ona takový prstýnek má. Tahle ta planeta se jmenuje Saturn. A Saturn je další plynnou planetou a právě poznáte podle toho velkého prstence. A ten velký prstenec je tvořený jak z ledu, tak i z odlomků kamene. Tak. A už tu na nás čeká o něco menší planeta. A taková krásná, to jsem vždycky měla ráda. Taková zelenomodrá. Mm-hmm. No, podle té barvičky. Mm-hmm. Ale jinak, děti, tam by se nám taky asi moc nelíbilo. Je to dost chladná planeta. Tak. A jmenuje se, děti, Uran. Přesně. Má taky prstence, ale nejsou skoro vůbec vidět. Mm-hmm. Tak. Tak a poslední planetou naší sluneční soustavy, děti, a tohle je planeta Neptun, je nejvzdálenější planetou naší sluneční soustavy. Představte si, jak Janička říkala, tak naše Země oběhne Slunce za jeden rok. Ale tahle ta planeta Neptun oběhne Sluníčko za 165 let. Až tolik, Áďo? Jo, Jani, na to jeden lidský život nestačí. No to vůbec ne. To ne, přesně tak. Tak, tahle ta planeta je hodně podobná Uranu, který jste viděli předtím. Jenom má takovou více modrou barvu. Ale děti, není to tím, že by na Uranu byla voda. Třeba naše Země je modrá planeta, protože je tam voda. Ale na Uranu voda opravdu není. A proč tohle tak modrá, jo? To jsem ti zrovna teď, Janí, chtěla říct. Protože to modré zabarvení způsobuje takový speciální plyn, ze kterého ta planeta právě je. Tak ten asi nebude na to naše dýchání moc dobrý ve. Ne, Janí, určitě ne. A děti, tady vám ukážeme ještě. Tohle je planeta Neptun a vedle ní vidíte tu naší planetu Zemi. Tak a v porovnání vidíte, jak vlastně ta naše zemička je vlastně maličká. No jo, maličká. Chudáček, malinká. Oproti tomu Neptunu. Tak. A děti, teď vám něco ukážu. Já ani tu pro vás něco mám. Mm-hmm. Děti, tohleto je Pluto. Mm-hmm. Dřív patřilo mezi planety. Ano, my jsme se o ní i učili. My jo, ale ještě ve škole, Jani. Ale asi tak při 14 lety se vědci domluvili, že je vlastně moc maličká a taky moc vzdálená. A tak se jí od té doby říká trpasličí planeta. A když vyjmenováváme všechny planety naší sluneční soustavy, tak o ní už nemluvíme. Přesně tak. Třeba se tam jednou vrátí mezi ty planety, veď? Jo, určitě. Já si pamatuju, jak loni u nás v krtečku jste jí říkali, Pluto trpaslík, viď? No, tak to je Pluto trpaslík. Hrozně malinká. Přesně tak. A hlavně hrozně daleko. Přesně tak. Tak děti, a to byly planety naší sluneční soustavy. Ale hned na začátku jsme si říkali, že ve vesmíru není jenom Slunce a planety, ale že jsou tu i další hvězdy a souhvězdí, a nebo třeba i ty galaxie. A teď si o nich něco málo povíme. Jo, ty jsi krásný. Jo, tohle asi všichni znáte, že jo? Znáte? Určitě. To jsou hvězdy, děti. A víte vlastně, co taková hvězda je? Hvězdy jsou obrovské žhavé koule a jsou základem vesmíru. Ale jelikož jsou velmi, velmi daleko ve vesmíru, tak vlastně nikdy neuvidíme, jak vypadají. Ani nejsilnějším dalekohledem, představte si. Ani tím velkým, co je třeba v hvězdárně, Áďo? Ne, ani tím velkým. Opravdu, na to nemáme ještě možnosti. Ale já si myslím, že jak by ta věda dopředu. Přesně. Určitě. Tak určitě jednou zmapujeme, jak taková hvězda vypadá. Protože v současné době i tím dalekohledem je vidíme jenom jako zářící bod. Hm? No jo, krásně svítí vždycky na té obloze, viď? Přesně tak. Tak. A děti a Áďo, představte si, že ty hvězdy vlastně vůbec nejsou sami. Oni vždycky vedle sebe mají nějaký kamarádky. Přesně, jako já mám Janičku třeba. Ano. To je taky moje hvězda. A dohromady, děti, děláme takový souhvězdí. Ano, s Janičkou tady. Já se zase na to máčkla. To nevadí, tak jste si ještě koukli na Pluto, ale teď už tam máte zase hvězdičky. A když se na to noční oblohu, děti, podíváme, můžeme vidět, že některé hvězdičky svítí o trošku víc. Mm-hmm. A oni ty víc svítící hvězdičky totiž dohromady dělají takový obrazce, obrázky, takzvaný mapy, anebo to můžou být třeba souhvězdí. Přesně tak. Vy určitě o některých víte. Určitě jste slyšeli o velké, malé medvědici. Děti, tady je třeba souhvězdí Labutě. A představte si. Orion, Lyra.
jim ukážeme. Ono je to možná hůř trošičku vidět. Vidíte tady ty hvězdičky, jak svítí trošku víc? Hmm. Tak, to je třeba souhvězdí Orion. Výborně. Tak, a na té obloze jich máme moc a moc a moc. Hmm. A dřív správně byly ještě o moc důležitější, protože třeba podle toho poznávali námořníci, kudy mají plout, aby se nestratili. Hmm. A to bylo super. Ještě tady máme jedno souhvězdí. To nejezdí. A to je velký vůz. A velký vůz je součástí souhvězdí velké medvědice. A je krásně viditelný na nebi. A já si myslím, že tenhle ten velký vůz dokážete najít všichni. Ale já myslím, že určitě. Že se podíváte. Ale je pravda, že musíte trošičku ponocovat. Jo, protože teď se s tím váš pozdě. No, tak jedině tak. Tak. Teď jsme si řekli něco o hvězdičkách. A ještě tu máme, děti, galaxie. O téhle galaxii už jsme si povídali. To je galaxie Mléčná dráha. To je naše galaxie. Tak. Víte, galaxie jsou ohromná, ale ohromná společenství hvězd. Protože všechny hvězdy, které my vidíme na našem nebi, jsou součástí jenom jedné jediné galaxie, a to právě Mléčné dráhy. Ale kdyby ani to šlo a mohli jsme dohlédnout až za tu Mléčnou dráhu, tak bychom viděli miliony a miliony dalších galaxií. A to je krásný. Jsou krásný, viď? Jenže bohužel tam by se je nikdy nepodívali. No my o dvě určitě ne. No my ne, stejně jako nepojedeme spolu lyžovat a ten lyžařský kurz, viď? To až někdo třeba jiný. Jsem na to zvědavá. Víš co, Adel? Nevím. Pojďme teď opustit ty krásný, ale moc vzdálený světy. Tak jo. Budeme se vrátit zpátky na tu naší planetu Zemi. Tak to bude prýma, hele, tak to já už se moc těším. A co vy, děti, těšíte se taky? Tak pojďme na to. A o naší planetě Zemi vám něco víc poví naše Danuška se Zdeníčkou. Ahoj. Dobrý den, včeličky. Dnes jsme tu hlavně pro včeličky a budeme si povídat o naší krásné planetě Zemi. Jak vám říkali Adélka s Janičkou, jsme součástí velkého vesmíru, kde je spousty planet. Některé jsou malé, jiné zase velké, některé jsou úplně studené a na jiných je zase veliké horko. A pak je tady planeta, na které je krásně, a tahle planeta se jmenuje Země. Naše planeta je třetí planetou sluneční soustavy. Jsme jedinou planetou, kde je potvrzen život. Země obíhá kolem Slunce a proto se mění roční období. Určitě všichni děti z naší školky ví, jaká máme roční období. Řekněte si je všichni nahlas. Pomůžete nám, děti? Jaro, léto, podzim a zima. Výborně. A pak také víme, že se Země točí kolem své osy, což znamená, že se střídá noc a den. Pojďme si říct, jak rozdělujeme den, ale nejdřív si ukážeme, jak se ta naše Země točí. Jak jsme si říkali, Země se nejenom točí kolem své osy, ale také obíhá kolem Slunce. A to trvá jeden celý rok. Pojďme si říct, jak rozdělujeme den. Ráno většina z nás stává, čistí si zoubky, snídá a chystá se do školky či rodiče do práce. Pak přijde dopoledne. To jsme většinou všichni ve školce. Malujeme nebo tvoříme s paní učitelkama, nebo jsme venku na zahradě nebo na vycházce. A naši rodiče jsou v práci. Poté je čas oběda. Po obědě si vyčistíme zoubky, umyjeme ručičky, poslechneme pohádku a jdeme spinkat. Když se zbudíme, už je odpoledne. Hrajeme si s kamarády a čekáme na mamky, taťky nebo babičky. Někdy nás vezmou na hřiště, někdy na zmrzku nebo někam na výlet. Někdo jde rovnou domů, aby si mohl hrát na zahradě. Přichází večer a s ním i čas jít spát. Dáme si malou večeři, vyčistíme zoubky, umyjeme celé tělíčko a hurá do postýlky. Někdy nám rodiče přečtou pohádku nebo si popovídáme o tom, co jsme celý den dělali. A co pak děláme v noci? No přece všichni spinkáme. Děti, a jestli pak víte, jakou barvu má ta naše krásná planeta? Schválně, kdo z vás to ví? Už je slyšíš, Danuško? Slyším, určitě křičí ty správné barvy. Výborně, zelenou a modrou. Co je modrá barva u nás na Zemi? Ano, je to voda.
Jak můžeme vidět, tak vody je u nás na zemi opravdu hodně. V moři je jaká voda? Kdo z vás to ví? Slaná, výborně. A u nás na kontinentu je voda sladká, super. A co je vše zelené nebo hnědé? Ano, správně, to je země. To jsou kontinenty, které u nás na planetě jsou. A jestli pak děti některé světadíly znáte, já myslím, že se nám je podaří vyjmenovat všechny. Amerika, Afrika, Austrálie, Asie, Evropa a pak tady máme dva světadíly, na kterých je vidět jenom led, a to jsou Arktida a Antarktida. Výborně, tak jsme si vzpomněli na všechny. Naše planeta je kulatá, to všichni víme. Celou naší planetu chrání před horkým sluncem ozónová vrstva. Ta ale není vidět, je to takový neviditelný ochranný štít, který je vzdálený od naší země až 25 až 35 kilometrů. A co najdeme pod zemí, uvnitř té naší velké koule? To, po čem chodíme, se jmenuje zemská kůra. Tu dělíme na kůru pevnin a kůru oceánu. To poznáme podle barev. Pod ní je svrchní plášť, spodní plášť, vnější jádro a vnitřní jádro. Včeličky, já myslím, že bychom se teď mohli naučit jednu pěknou básničku o té naší zemi a pak si o ní budeme ještě chvilku povídat. Země. Naše země, ta se točí, i když nemá nožičky. Zvesela si neposkočí, schodila by hvězdičky. Po vesmíru tiše pluje, s Merkurem si promluví, Venuše ji pozdravuje, o zemi už každý ví. Včeličky, máme hotovo. A teď si půjdeme takovou krásnou zemi vyrobit. Tak předškoláčci, a my si teď vyrobíme takovýhle krásný globus. Budeme potřebovat žlutý nebo bílý papír, papírový tácek, kulatý, anebo poprosíme mamku nebo taťku, aby nám vystřihli kolečko. A ještě budeme potřebovat šablonky světadílů. Vezmeme si žlutý papír. Zdeničko, my jsme zapomněli ještě na šablonky ke globusu. Teda, my jsme teda ale popletli. Bez toho by to nešlo. To nevadí. Takže ještě nezapomeneme na šablonky. Zdeničko, poprosím tě, natři nám kolečko nebo talířek. Vezmeme si vodovky, aby nám to šlo líp. Tak. Hezky natřeme celý tácek. Po talíře kolečko, které nám vystřihla maminka. Máme hotovo, necháme ho uschnout. A já ho zatím nalepím. Vezmeme lepidlo. A Zdeničko, tebe poprosím, jestli bys mi zatím vystřihla ty světadíly. Určitě. Pořádně přitlačíme, aby nám ten globus na tom papíře držel. Lepidlem si natřeme i držák na globus. A ke globusu ho přilepíme. Pod držák nalepíme stojánek. Co? Krásně. A nezapomeneme na tyčku, díky které se potom globus točí. Tak, já ti teď budu podávat i světadíly. Tady máme Evropu. Dáme tam Afriku. Přilepíme Afriku. Další? Jižní Ameriku. Severní Ameriku. Ještě tam dáme ostrůvky, aby jsme to měli hezký. To je ostrůvek k Severní Americe? Ano. A tenhle ostrůvek je? K Evropě, dolů.
A tenhle je k Evropě nahoru, tadyhle. Výborně. Na světadíly si ještě můžete nalepit hnědou nebo světle zelenou barvu, aby byly vidět hory anebo pralesy. Jak už jsme si říkali předtím, ještě si budeme chviličku o té naší krásné zemi povídat. Už jsme si pověděli, co je ta modrá a ta zelená barva na mapě. A teď se vás, děti, zeptám, víte, co je hora? Včeličky a vlastně všichni předškoláčci. Hory vznikají tím, že pod zemskou kůrou vzniká veliký tlak. Ten má za následek to, že se nám naše země vyvrásní. A vznikají tím pohoří a hory. Tento proces se nazývá orogeneze. Pojďte, zopakujeme si všichni. Orogeneze. A jeho český překlad je horotvoří. Pojďte, zopakujeme si všichni. Horotvoří. Tím u nás na zemi vznikají kopce, hory a pohoří. Je ale pravda, že některé menší hory či kopce vznikají takzvaným vulkanismem. Pojďme si to zopakovat ještě jednou. Vulkanismem. To znamená, že ze země začne vyvírat láva. Tak když se chce dostat ven, tak si musí nejprve vytlačit cestu a tím udělá na zemi velikánský kopec. A víc už vám ukáží sluníčka. A na bitvé nádraží cinkají batóny, pan Kepler rozepsal nebeské zákony, hledal až nalezl hvězdářský triedry. Tajemství, která dnes neseme na bedrech, velká a vytá tajemství přírody, že jenom z člověka člověk se narodí, že i kořen s větvemi ve strom se spojuje. Jak naši hladí vesmírem putuje, na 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 na. Naši předškoláčci, my si dneska řekneme a vyrobíme si sopku. Jestli pak víte, co to ta sopka je? No, někdo možná to ví, ale tak si to teď ještě řekneme všichni. Je to takový kopec, který připomíná krtinec. Má v sobě roztavenou hmotu, které se říká magma. Uprostřed kopce je díra, které se říká sopečný komín. A když se v sopce nahromadí plyny, hmota pak vyteče tímto komínem na povrch, a té pak říkáme láva. Ta venku začne tuhnout a zasypává vše okolo sebe a ničí tak přírodu. V naší republice žádné činné sopky ale nejsou. Nemusíme se jich tedy bát. Nachází se až daleko, třeba na dalekém Islandu. A já teď řeknu Evičce, Evi, vyrobíme si sopku. A my si vyrobíme činnou sopku. Bude to takový krásný pokus, na který potřebujeme modelínu, potřebujeme vodu a ocet, potřebujeme jedlou sodu a nějaký barvivo, ať to máme hezký. Tak, Dáši, uděláš mi placku. Ano, samozřejmě, už na to jdu. Tak, pořádně tu modelínu rozmačkáme, aby byla placka a ta co největší. Krásně tak. Tvarujeme. Já už jsem tě předběhla a udělala jsem si velkou. A tu placku si ohneme. A vytvoříme z ní takovej tunel. Musíme pořádně zamačkat všechny spoje, aby nám to nevyteklo. A pořádně to přidáme třeba k papíru, nebo k tácu, k talíři. Je to jedno, ale musíme si dát pozor, aby tudy dole nám nic neuteklo. Tak, teď si vezmeme jedlou sodu. Já, abych se trefila, tak jsem si na pomoc vzala lžičku. A kelímek, abych si to mohla krásně promíchat. Tak dám jednu vrchovatou lžičku sody. K tomu jsem vám vzala červený potravinářský barvivo. Drobec si tam nasypem. O, možná ještě drobec, teď to máme červenější. To bude asi ta naše láva? To bude láva, přesně. Tak, zamícháme. Tak, vařila myšička kašičku. Tak. A nasypeme
Dovnitř, do té sopky. Do toho sopečného komínu. Tak. A teď pokus začíná. Připravení? Mm-hmm. 3, 2, 1. A teď podívejte, co všechno to udělá. Už to tam bublá je. A máme lávu vyteklou. Takže kdo chce, klidně si tenhle pokus můžete udělat i doma. Ale opatrně, ať vám to nesteče dolů ze stolu. Až příště přiletí a pícho paniva. My už tu nebudem, ale jiný zaspívá o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě. Bude to písnička u nás na kometě. Ahoj děti. Ahoj. Jsme tu my s Áďou. Už zase. A naše super tvoření. Ano. A co si dneska děti budeme dělat? No jasně, že budeme něco dělat. My si dneska děti totiž z takovýhle obyčejný pedlahve vyrobíme raketu. A zum. Tam. Na měsíc. Tak, nebo. Tak. Tím správným směrem. Tak. Co budete potřebovat? Ono je to docela jednoduché. Budete potřebovat pedlahev. Ideálně prázdnou. Nevylejvat, vypít. Potom budete potřebovat nějakou podložku, bílou barvu, kus houbičky, lepidlo nebo tavnou pistoli, jako máme my tady, a aspoň 3 barevné papíry, aby byla po každý barvička trochu jiná. Přesně tak. Tak. A jak budeme postupovat? My si vezmeme, ať ukazuj, do ruky houbičku. Namočíme do bílé barvy. Držíme. A budeme ťupat. Ťupám. Ťupáme. Takhle ťupáme. Až se nám z té flašky stane celá bílá. A Janí, představ si. Ťupám, ťupám. Abrakadabra. 3, 2, 1, teď. A máme hotovo. Prostě tu barvičku, když nanesete na celou flašku, necháte to uschnout. My, protože jsme se to udělali dopředu, tak už není krásně, můžeme šahat. A vidíte? Nic nevidíte. Je to v pořádku. Tady si sáhá, buď celá bílá. Tak. Tak. Je jedno, jakou tu flašku vezmete, jestli bude bílá, žlutá, jakou chcete. Ta bílá temperová barva to vždycky přetře. Přesně tak. Tak. A kdyby já ho nepřetřela, tak ještě můžete použít barvu akrylovou. Ta přetře opravdu a opravdu. To je pravda. Hmm. Tak. Tak. A teď co budeme potřebovat? Já jsem si vzala tady ten světle modrý papírek. Vzala jsem si doma talíř a podle talíře jsem si udělala kruh. Jú. A ten jsem si rozpůlila na půl. Krásně si nám je Adelka všechny obtáhla, tyhle ty naše obrazce, co tu máme. Aby to bylo hezký výraz. A co teď s tím? My si to takhle vezmeme. A takhle, když se podíváte, si z toho uděláme takový kornoutek. Mm-hmm. Když to zkusíme, musí to sedět na špičce té flašky. Tak. Já ti to, Janě, asi slepím. Slep mi to. To tak, vezmeme si lepidlo. Abych ti to nepřilepila prstem. Já si dám pozor, neboj. Dávej, dávej. Takže já lepím, lepím. Tak. Zmáčkneme, aby nám to hezky drželo. Já ještě dolepím možná ten, no, aby nám ten tam takhle ten samfourek tam nekoupal. Tak. No jo. Tak. Fíbor, jo, ty jsi taková lepička. Tak. Vezmeme si tu flašku. A takhle na kraj té flašky si tam dáme trošku toho lepidla. Mm-hmm. Tak, tady s tím pracujte hodně opatrně. Radši držím, Jení. Tak, radši se zeptejte maminky nebo někoho, aby vám pomohl. Tak, a přilepíme. No už to vypadá skoro jako raketa, co? Mm-hmm. No. Má to pěknou špičku. Moc ne, veď. Jo, špička je pěkná. Tak, potom si vystříhnu takovejhle divný tvar z papíru. Jení, a na co to je? No Áďo, to ti hned řeknu. Protože každá raketa má takovýhle
Co to je? Křidílka? Nožičky. Nožičky. Křidílka. No, prostě nazvěte si to děti, jak chcete. Ale bez toho by to nebyla raketa. Správně. Tak. Bez toho základ... by to byla flaška se špičkou. Základ je, aby jedna strana byla širší a jedna strana byla užší. Mm-hmm. Tak. A proč ani? No, protože jinak by to nevypadalo hezky. Aha. Tak. Takže to má estetický tak. důvod. Víc to připomíná skutečnou raketu. Ano. Tak. Viděla jsem to na obrázku. Jú. Vezmeme, musíme mít tři. Natřeli jsme okraje z obou dvou stran. Tak. A, no. A teď. Co pak chceš ani po mně? Vezmi ten, řekla bych asi, širší, ano, širší. Uh-huh. Ten širší takhle okraj. Maličko ho tak na půl centimetru ohneme. Ano, máme hotovo. Tak. Přejedeme. Výborně. A hotovo. Ten třetí taky. Super. Mě přišel zkrátka. No jasně. A děláme to z toho důvodu, že potřebujeme nějakou plochu, kterou natřeme lepidlem, aby jsme ji tam mohli krásně přilepit. Můžete klasickým tyčkovým lepidlem. Já to tam takhle přilípnu tavnou pistolí, protože nemáme čas na to čekat, až to zaschne. A potřebujeme, aby to hned drželo. Tak, Janí, já ti takhle trošku otočím. Tak, super. Aby to bylo symetrické ze všech stran, pěkně, aby nám to stálo, že jo? Uh-huh. Se budu snažit, on to asi nebude asymetrické. Ale to bude trošku asymetrické. Tak. Ale hele, já si myslím, že to máš moc pěkný, Janí, teda. Víš, hele, podívej. No, krásný. Ale teď už to vypadá opravdu ale jako jo, raketa. Jo, jo, děti, co by na to? Au. Vypadá... vypadá to jako raketa? Už může letět? Skoro jo, že jo? Jo. Hele, Aďo, no. Ale já tady mám připravený ještě dvě kolečka. Schválně, jestli uhodneš na co? Na co, děti, ho? Na ozdobu, Janičko. No hele, výjimečně ne. Tohle no. Má normálně i funkci. Fakt. Děti, tohle jsou takový jako kukátka. Tak, to je místo okýnek v té raketě. A to jsou prostě kukátka. Kukátka. Tudy ty astronauti koukají. Kuk. Kuk. Na sebe, jak dějí kuk. Tak, podrž mi jednu. Držím ti kukátko. Kukátko. Držím ti kukátko. A já se tam takhle zase přilípnu. Dobře. Tak, z jedné strany. Tak. Já ti podám kukátko. Fory. Kukátko. Tak. Super. No a už máte naše raketa, hele, i okýnka. Už ty astronauti uvidí, jestli už... Správně. Tak. Jsou nebo nejsou nad mrakama. Přesně. Jestli už letím nebo neletím. Tak. A takhle by mohla být raketa skoro hotová. Ale já taková to skoro ještě smutná. Takže je přesně smutná. Já bych něčím jeníčko ozdobila. Hele. Ne. Jo, to jo. Jú. Jo, to se ale hvězdičky, jo. Prostě vezmu barevný papír, vystříhneme z toho hvězdičky. Já ti podržím raketu. Tak. A prostě to tam takhle krásně. Ale ta bude krásná. To nám všichni budou závidět, Janí, až poletíme. Jo, jo. Budeme mávat. My vám zamáváme. Jo, děti. Tak, tak, tak. Přesně tak. A víte co, aby jsme byli kamarádky, tak my sebou vezmeme do té rakety. I Evičku. A Dášu. Tak jo. No počkej, a co Zdeníčka? A Danuška? Danuška? No. No, ty tam vezmeme taky. No. A taky vezmeme našeho pana ředitele Vašíka. On totiž chtěl strašně moc do toho vesmíru. Jo, jo. Tak. A víte co, děti? A já mám nápad, vezmeme s sebou ještě jednoho kamaráda, Jani. Ježiška, koho zase? Koho zase? My máme kamarádů spoustu, víš? A tady? Je nás vždycky opravdu hodně při tom natáčení. A my tady máme jednoho moc speciálního kamaráda, kterýmu chceme poděkovat úplně za všechno. Toho nejhlavnějšího, co se natáčí. Kamaráda pana Budíka. Toho vezmeme taky. Jo, jo. Já si ho dneska pustím. Otázka. Den dopustíš nám taťku do vesmíru? Můžeš letět s ním? No, nebo tě teďka přivezu jako třeba fotku, víš? Třeba. Nebo nějaký hvězdný prach. Wow. Jsem chtěla říct pohled, ale to by asi neklaplo. Takže takhle se můžeme všichni společně raketou. A už nemám kam, tak třeba sem. Vydat do vesmíru, podívejte, to se nám to ale povedlo. A máme raketu hotovou. A je to hotový. Tak a děti, než přesně ještě si takhle zamávám, tak my všichni jsme si pro vás, nejenže vám zpíváme tu kometu od toho Jarka Nohavici, ale my všichni jsme si pro vás připravili ještě jednu takovou speciální sloku. Jenom pro vás. Jenom pro vás, přesně. Takže si s námi můžete zaspívat. A my se touhletou poslední slokou s váma, naši milí předškoláci, rozloučíme. Tak se mějte krásně. Pa, pa. Ahoj. Z
Pořadu sem dětičky do školy zvétají, je to až k nedíře, až se nech zatají. Všechno to uteklo a už je tomu tak. Zdá se mi, že nám ten čas asi vyčel zrak. I z našich sluníček do školy pár dětí, společně s pčelkami v září nám obletí. Ve třídě zbydou nám jen prázdné židličky. Budeme vzpomínat na skvělé dětičky z kuníčků i našim včeličkám. Úžasným předškolním dětičkám přejeme štěstí do života. Když ze školky letí,